Můžeš mi říct nějaký moudro? Spěchá se, aby se čekalo, a čeká se, aby se spěchalo, a jdu si přidat buchtičky. Tak mi řekni nějaký moudro. Co tě nezabije, tě posílí. Už mám přidáno. 1+1=2. Že nekonečno nikdy nekončí. Numino ultramicroscopic silkovo volcano coniosis. Řekni mi něco chytrýho. No, taky děkuju. Mám hod. Učit se. 5+5=10. 2+2=9. Občas je lepší mlčet. Někdy radši zahodit míč, než potom schytat. Pane Háno! Že vyhrajeme, Botswana! Ano. Jsem mu zvětšovala něco jiného, takže mu teď říkáme DiCaprio. Náš Pinocchio hledal strašně dlouho svou pravou lásku a chodil po městě. Nevěděl, co se s ním děje. Když to náhle potkal krásnou mladou dívenku. Ahoj, já jsem Pinocchio, teda ahoj. DiCaprio. Ahoj, já jsem Anka. Takže pohodáváš. No, dalších lidí, sice už celý zklamaný a už jsem myslel, že nebude jeho cesta končit krásným koncem. Ahoj, já jsem Kaja. Ahoj. Já nejsem. Ale bude to stále hodně peněz. $500. Děkuju. Naschledanou. Kdo by potřeboval víc než tohle, knedlíky jsou život. Jednovodné, když se poprátky dostal z osnovu svůj toustou sušenku, mistr si půst, starý a zdrásně výhůdku mistr. Poslouchejte mě, bando plákačů. Musíme najít dračího bojovníka. Co je? Nějaká brigádka by se hodila, že jo? Tak on. Geni otec s tajemným mladíkem poznala i Vařičova dcera Genia. Kdo jsi? Kdo ty jsi? Ne, kdo ty jsi? Co děláš v mém domě? Dělám tady brigádu. Jo, a jak dlouho? Ty tady určitě kradeš, viď? Co? Na čem jedeš, no?